příležitosti výročí 20 let od založení mobilního hospice Cesta domů jsme vydali v limitované edici speciální publikaci, respektive sadu 9 drobných ilustrovaných knížek s názvem Pustuj okamžiku. Každou z nich vytvořil jiný autor, spojuje ale společné téma cesty životem. Já jsem si udělala poprvé ve svém dospělém životě flipbook, teda film, který si člověk může dělat sám. A já mám hrozně ráda takové knížky jako od dětství, když se s nima mohlo hýbat, protože v tom je nějaká ta prchavost času. A zároveň se můžu zastavit a prohlídnout si ten obrázek, což ve filmu nejde. Jsem si říkala, že by bylo fajn to nepojmout úplně tragicky, že ta smrt bude vždycky hrozně těžký téma a vlastně asi bude vždycky mimo nějaké naše chápání. Z toho jsem začala přemýšlet, co by se tak s tou postavičkou mohlo stát, co by tak mohl být její úděl. A ona vlastně v tom flipbooku prochází takovou svojí vlastní cestou, kdy i možná ona sama se nějak vyrovnává se smrtí. Knížkami můžete listovat pořád do kolečka a po každé v nich najdete něco nového. Nebo se o nich můžete podělit se svými blízkými. Je to 9 dárků v jednom balení nebo jeden velký. Hodí se pro kohokoliv bez ohledu na věk, pohlaví, vzdělání, jazyk či náboženství. Knihu koupíte v našich dobročinných obchodech nebo na e-shopu. Podpoříte tím Cestu domů, která svou činností usiluje o zlepšení podmínek péče o umírání v naší zemi. Děkujeme.